Fitko je místo, kam kluci chodí pro vytvoření svalnatého těla a dívky za atraktivní postavou. Ze strany to vypadá vážně, všechny jejich pohledy jsou seriózné a srandu tam nikdo moc nedělá. Ale když se tam objeví vtipálci, tak je všechno úplně jinak. Podívejme se na 10 nejlepších pranků v posilovně. Ahoj, tady Alex a já vás vítám na kanálu Samé zajímavé věci, který je součástí na kameru CZ. Desáté místo, věk není překážkou. Při pohledu na tohoto staříka vám hned vyskočí v hlavě dotaz, co tam dělá ten děda s věcí, která nahrazuje berle a posiluje s ní jako se speciálním posilovacím strojem. Používá ji při procvičení příšních svalů a chůzi na běžícím páse. Podívejte se, jak krásně mu to jde i na tomhle stroji. Myslím si, že každý z nás by chtěl být tak aktivní v takových letech. Ale ano, je to převlečený chlapík na dětka. Come on, Lindsay, let's go! Deváté místo. Co takhle zkontrolovat toleranci okolí? Tento žert je docela povedená sranda. Jen si představte, že k vám přijde nějaký chlápek v podivném obleku a k tomu tam dole visí něco, co vypadá jako... No, sami vidíte co. Jasně, chápu, že to je jen gumové napodobení, ale co prochází hlavou těm lidem v posilovně? No nevím, myslím si, že u nás v Čechách by ten chlapík rychle dostal přes hubu. Ale jak vidíme, oni jsou všichni v klidu. Tolerantnost lidí překvapuje. Chlapi kolem jsou samozřejmě v šoku, protože nikdo neví, co se v hlavě u takového debila, ale jak vidíme, tak je všechno poměrně v klidu. Jasně, že se okamžitě našli lidé, kteří začali prankera natáčet na telefon a potom nahráli na YouTube. Osmé místo, ty čumíš na mou holku? Are you watching my girl squat? Poměrně běžná situace, žárlivý chlapík jde do fitka si zasportovat se svou holkou, ale vždy se najde někdo, kdo se na ní bude dívat, no a ten chlap, co s ní přišel, si hned začne rýpat do ostatních, co čumíš na mou holku. Takový vtipálek ví, že opravdový muž se nemůže nedívat na krásnou ženskou postavu. Pranker se rýpne i do muže, který přizná, že se na ní dívá, no a co? Ale co tenhle chlap před zrcadlem, ten se na ní vůbec nedívá. Ten pranker má štěstí, že tam nebyl někdo agresivní, kdo by mu dal do držky bez zbytečných vyptávání. To myslíš vážně, ty se díváš na jí zadek? Nevím, co jsi navymýšlel, ale já jsem to neudělal. Nemusíte chodit do speciální tělocvičny. Tihle chlápci se rozhodli posilovat skoro všude, kde to jde, aby natočili reakce lidí. Dělej to na místech rychlého občerstvení, zastávek autobusu a při přípravě na zkoušky. Ale jak vidíme, reakce lidí byla docela v pohodě. Podle mě jsou lidé už dávno zvyklí na to, že bláznů je mezi námi dost a nám zůstává se jim jen vysmát. Šesté místo, trenér pro každého. Občas narážíme na takové lidi, kteří si myslí, že umí všechno o něco lépe než ostatní a mají neustále nutkání vám do všeho kecat. Tenhle pranker se rozhodl, že ze sebe udělá profíka v oblasti kulturistiky a tak povídá jinému chlapíkovi, že má nějaké slabé bříšní svaly. Tohle je docela riskantní čin, povídat takovému obru, že nemá moc dobrý úder a že mu to nijak nejde, není dobrý nápad. Říkáte si, že to je blázen a ano, ale to není všechno, na ulici se našel skupinku sportovců, kterým povídá, že jsou zdechliny a vyzývá je na boj. Doufejme, že to dopadlo dobře. Come on, right now, all of you. Páté místo, narcistický kulturista. Instagram, I've been making some serious gains, so yeah. Are you ready? Yeah. Pravděpodobně v každé posilovně uvidíte člověka, který má o drobek nadprůměrné svaly, ale pochoduje a sebe vidí v zrcadle jako Schwarzeneggera. Přitahuje pozornost svým řevem, neustále se chce fotit a dost otravuje lidi svým chováním. Vtipálek se zřejmě rozhodl udělat si srandu z takového typu lidí a podívejte se, jak krásně mu to jde. Aby nebylo málo, tak poprosil nějakého chlapíka, aby mu boxoval do hrudníku, jakože vydrží všechno. Taky mu tam někdo vykřikuje, ať už je sticha. One more.
One more. Čtvrté místo, doping. Okay. A co takhle si přímo v tělocvičně píchnout steroidy a čuchnout kokain jako doping? A to i rovnou během cvičení. Nebo na běžeckém pásu sežrat nějaké tablety a začít běžet rychleji. Vtipálci dělali všechno, aby jim lidi uvěřili, že to skutečně myslí vážně a berou drogy. Podle mě jim někteří nevěřili a druzí si zase mysleli, že jsou blázni. Ale byli i tací, kteří z toho skutečně dostali šok. Třetí místo, provokaté. They're sagging. I know, man. But that's why I'm here. All right, man. You got what it takes. Yeah, okay. You got what it takes. Yes, man. Vtipálek všem povídá, že je perfektní trenér a poskytne pomoc a že je namotivuje. Ale ve skutečnosti udělal takovou situaci, že si hlasitě uprdne. No to by mě ale rozzuřilo. První holka mu to toleruje, i když to asi nebylo příjemné. Ale druhá docela spravedlivě zaútočila a docela silně to do toho idiota narvala. Ten druhý chlapík byl takového trenéra připraven zabít. One! Ale i tentokrát se vše uklidnilo tím, že vysvětlil, že to je prank. Druhé místo, tohle je můj stroj. I was working out here. You were not working out, bro. Oh man, but you do lift a lot of weights. What the f*** you think you're doing? Huh? What the f*** you think you're doing? I'm working out, bruh. Look at that. City is just okay. Yeah. Tenhle žertík si zaslouží takové vysoké ocenění, protože všichni dobře víme, co to znamená rejpat si do svalnáčů a ten, kdo chodí do posilovny, ví, jaké to je nepříjemné, když ti někdo obsadí stroj zrovna, když ho potřebuješ. A tenhle kluk jen přijde a řekne, že to je jeho stroj, anebo že to je jeho území a nic jiného ho nezajímá. What are you talking about, bud? This is my area, this is my territory. If you want to work out, you gotta work out over here. Můj názor je, že měl sakra štěstí, že tam byli všichni chlapi klíďasové a nikdo mu bez varování nedal do držky. Já jsem taky klíďas, ale asi bych ho bez zbytečných keců jednou ranou srazil. You need to wait. You want to step outside? You want to step outside? Step outside. What's up? What you gonna show me? You gonna show me your car? Yeah. What's up, Mr. Tough Guy? What's up? Let's go. Hey. Don't beat me up. It's a prank. První místo, trapný moment. Like hold my knees. There you go. The whole time? Yeah. Okay. Okay, cool. Alright. Ano, nejtrapnější věc, která se může klukům s přílivem mužských hormonů stát. Zvlášť, když to dotyčnému nevadí, ale okolí je naprosto v šoku. Jedna žena neví, co dělat, ale druhá je docela v poho. Dobře, žena chápu, ale co má dělat chlap, když vedle stojí blb se stojákem? Nemyslím si, že to je zrovna příjemné a když se to stane v sauně, tak vůbec. Proto je reakce lidí na videu zcela pochopitelná, ale vtipálek se dobře pobavil. Jen se podívejte, jak je z toho veselý a trenérka je taky šťastná. Pokud se chcete podívat na další zajímavá videa, klikněte sem. A pro přihlášení k odběru k tomu nejúžasnějšímu kanálu na českém internetu, klikněte sem. S váma jsem byl já, Alex, loučím se a přeju vám krásný zbytek dne.